Pojď cvičit. Dělej, vole. Jdeme ještě cvičit. Jdeme cvičit. Dělej, vole. Tady máš činku a cvič. Dělej. Dělej, vole, probud sobě draka. Dělej, vole. Já ti nebudu se sami vysat, vole. Dělej, pojď. Pojď cvičit, vole. Víta! Pojď cvičit. Dělej, vole. No neumíš záda, pičo. Sám si pak umíš, vole. Už nahoru, ne? Si, vole. Dělej. Mám nebudu spát. Už otevřít vedle a vytáhnu. Tam prší, vole, to je dobrý nápad. Přes ten prv. Beňo, to ti jde. Tak dost. Jdeš cvičit? Dělej, pojď cvičit, vole. Tak pojď, vole. Cvičku už máš za sebou, jdeme. Už to vypni.